Já vás vítám u dnešního dalšího dílu amerického speciálu. Máme tady další den, to znamená další video. Dneska jsme na letišti LaGuardia a poletíme Airbusem A220 Air Canada. A poletíme z New Yorku z LaGuardia do Toronto. Let potrvá přibližně hoďku a 10 minut. A my už tady jsme v terminálu, budeme na check-in a budeme se odbavit. Bude to moje poprvé, co poletím Airbusem neboli i Bombardierem. A bude to i moje poprvé, co poletím společností Air Canada. Takže já už bych to nezdržel a jdeme check-in a jdeme se odbavit a půjdeme potom k našemu gateu. Pánové, už tady sedím nějakou tu hoďku, protože máme zpoždění přesně hodinu, protože se nám poruchalo letadlo. Nechápu, proč dva roky starý letadlo se porucha. No, ale dobrá zpráva je, že už za 3 minuty přilítá, nebo za 10, za 5. Takže ho budeme tady přistávat a vystoupí lidi a potom se začne boardovat letadlo. Takže jo, já už se docela těším, jenom jsem trochu tahnej, protože už tady jsem hodinu. A prošel jsem se hezky letiště a není moc hezky to tady natáčet, mají špinavý okno. Ale jinak jako provoz tady mají fakt dobrý. Jdeme pánové, letadlo přistálo a už je v gateu. Takže já už jdu směrem ke gateu, počkáme tam, máme dárek pro posádku, hamšlerky, česká tradice mentolová. A jo, už bych to nezdržel, já si vyskočím na záchod, budu já směrem ke gateu a nastoupím do letadla. Tak jdeme pánové, začal boarding, my se počkáme jako poslední, předáme dárek posádce. Takže počkáme jako poslední na boarding, abychom krásně předali dárek posádce. Tady vidíte za mnou 220-300 a to je dnešní letadlo, kterým poletíme. Takže já už to nebudu zdržovat, my počkáme, až budeme poslední a potom nám holku až budu předávat dárek. Thank you.
Máme tady, mám ukážu předek. Začneme od spoda. Měřím 174 nějak. A je tady prostor tak 20 centiáků, což je dobrý. Potom tady máme instrukce, bistro, vracející pytlíky, pití, který jsem dopil. Ještě pytlíky v tom jsou. Potom stoleček. Dobrý. Potom tady máme, což mě hodně překvapilo, že v takových jako malých letadlech je deska nebo jako televize malinka, což se docela divím, ale je fakt dobrá. Jako je velká, něco podobně jako v B340, máte tady info. Letíme dneska z Blackwater do Toronto. Krásně velký okna, mám tady, sedím na 15 a máme dvě krásný okna a asi to je všechno. Zaparkovali jsme ke gateu, počkáme jako poslední na fotku a potom pojedeme pryč z gateu a ukončíme dnešní video. Tak dáme pánové, nacházíme se v kokpitu A220 a teď sedíme tady na sítu u kapitána a vypadá to krásně, nádherný kokpit. Tak dáme pánové, já si myslím, že u Niagarských vodopádů to můžeme krásně zakončit letecký video, OK, jako je pravda, že to je u Niagarských vodopádů, ale bohužel jsem zapomněl ukončit video na letišti a hned druhý den jsme se vyrazili sem k Niagarských vodopádů. Pokud se vám dnešní letecký video líbilo, samozřejmě házete like, budu rád, že budete sledovat moji tvorbu a uvidíme se u dalšího leteckého videa. Mějte se hezky, čus!